České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás. Kniha Daniel pro naši dobu Boží sen pro pohanského krále Oče, děkujeme ti za náznaky tvé lásky a charakteru v knize Danielu. Buď znovu s námi, když budeme procházet její stránky. V Ježíšově jménu. Amen. Bible hovoří o jeho obrácení z politeismu na monoteismus. Stalo se to i jiným vládcům ve starověku? Ano. Může na naši otázku odpovědět klínové písmo? Ano. Díváte se na ženu v očekávání. Je to manželka Tutmose I. Čeká Hatshepsut, mužišovu pěstounku. Jaký vliv měla Hatshepsut na Mojžíše? A naopak? Jaký slavný titul odmítla? Všechny královny 18. dynastie přijímaly titul Manželka boha Amuna. Když ale dojdete k Hatshepsut, Možíšově pěstonce, ta tento titul odmítla. Proč? Věřím, že se stala monoteistkou. To zapříčnilo její smrt. Toto je další pár, Amenotep III. a jeho žena Thay. Proč si svůj palác nechali postavit na západní straně Nilu? Oni odmítli politeismus a přijali atenismus. Aten, neviditelný bůh stvořitel. Co se stalo s tajným titulem Amunova manželka? Odmítla ho. Byla druhá v historii starověku. Toto jsou Memnonovy kolosy. Starý palác faraona krále Amenhotepa III. Jak tato náboženská víra ovlivnila jeho syna? Toto je Aketáten, vystavěný Akenátenem, dnes se mu říká Tel El A. Marna. Zde vidíte relief dvou lidí. Akenátena a Nefertity, s některým z jejich dětí. Meketáten, Meritáten, Nefer, Nefruáten, Byli to monoteisté, symbol slunce a konců paprsků. Život nepochází z nás, ale z hora. Proč konvertovali od politeismu k monoteismu? Kam to jedeme? Chtěli byste do tohoto autobusu nastoupit za námi? Tak pojďte. Jonáš 3. kapitola 5. a 6. verš. Nynyští uvěřili Bohu, vyhlásili půst a všichni si oblékli žíněné roucho od největšího až po nejmenšího. Když se to dostalo k Ninivskému králi, to byl Adat Nirari III., vstal ze svého trůnu, odložil svůj plášť Přikryl se žíněným rouchem a posadil se do popela vliv Mojžíše, vliv Jonáše. Miluji tyto příběhy. Nineve jsme navštívili. Díváte se na mě a Loretu. Stojíme vedle jednoho ze sargonových asyrských bíků. Zde se dívám na staré nápisy. Může archeologie potvrdit, co říká Bible? Ano. Toto mám z Wikipedie. Je to jeden zdroj. Díváte se na suchu a dat Nirady třetího. Někteří učí, že je králem Ninive, který se na základě Jonášova proroctví o přicházející záhubě oblékl do pytloviny a v celém městě nařídil půst za účelem ji úspěšně předejít. Fascinující. Je toto před nebo po obrácení Adatny Rady třetího? Co myslíte? Já myslím, že je to před. Můžeme přijmout autenticitu Nebukadnezarova obrácení? Ano, stalo se to ve starověku. Toto je pohled ze vzduchu na část Babylona, kterou nechal Saddam Hussein obnovit. Najde se někdy hliněná deska zmiňující jeho obrácení? Byl jsem mi tam hledat čtyřikrát, ale nepodařilo se, takže jsem se nikdy nestal slavným. Záleží na tom, jestli jste slavní nebo ne. Dokud máte v srdci Ježíše, jste slavní. Nebo nechválně známý. Daniel to kapitola, první až druhý verš. Král nebůka dnesar všem lidem, národům a jazykům přebývajícím v celé zemi. Nechce vám pokoj rozhojní, mluvil jiným hlasem. Znamení a zázraky, které na mě vykonal Bůh nejvyšší, jevilo se mi zavohodné přednést, jak veliká jsou jeho znamení. To byl hlas obráceného muže. Co se stalo? Jak mocné jeho divy, jeho království je království věčné. Jeho vláda z pokolení na pokolení, ad infinitum. Židovský Talmud ohledně této pasáže prohlašuje, král své písně a chvály ukradl od Davida. Zní to jako David, že? Jeho první slova jsou voláním opakovaném ve tříslovném rytmu. Jak grandiozní znamení, jak mocné divy. Obrácený král provolává Boží dobrotu, vyhlašuje jeho lásku. Člověk sotva věří tomu, že se jedná o stejného, vychloubačného, arrogantního, tyranského krále. Poslouchejte. V této náboženské básni objevuje moc Danielova boha. Já tak rád poslouchám obrácené lidi. Slyšíte v nich pokoru. Spoléhání se. Stanete se malými a Bůh se stane velkým. Dovolte mu předat vám tuto zkušenost. To vše krále nebůkadne zara zasáhlo. Když se totiž po uplynutí 12 měsíců procházel po babylonském královském paláci, prohlásil král tak tedy toto je ten veliký Babylon, který jako sídlo královské jsem já vybudoval silou své moci a ke svého majestátu. Může archeologie tuto aroganci potvrdit? Ano. Tady jsme byli, poznáváte to místo? Wadi Brisa v Libanonu. Je zde psáno. Vystavil jsem město Babylon, nejpřednější mezi všemi zeměmi a lidskými obyvatelstvem. Jeho jméno jsem vyvýšil jako nejchválihodnější mezi všemi svatými městy. Svatyně mých pánů nebo Amarduka, vždy jako moudrý panovník chvástání. To stejné, co čteme v Biblii, najdete i na kamenech. Co se stalo zde na jeho severním paláci? Já, Nebukadnezar, jsem spokojeně pobýval ve svém domě. Ve svém paláci jsem jen kvetl. Tu jsem viděl sen a ten mi nahánil strach. Zděsil mě představy na mém loži to, co má hlava viděla. Stejně jako ten v kapitole 2. Lze toto potvrdit? Že pohánský král měl sen? Ano. Pojďme do Iránu. Toto je Egbatána, staré mědské hlavní město. Herodotus zmiňuje v sen Ostromu. Astyágues měl dceru jménem. Mandané. Nebukadnezar si vzal její sestru Amitis. Nebukadnezar tam tedy byl. Měl reprezentovat jeho vládu nad velkou částí světa. Strom snů představoval jeho vládu nad velkou částí světa. Paralela k je snu o Soše. Hádejte, na co jsem myslel, když jsem naštívil ruiny Egbatány. Na Nebukadnezara. Stejný druh snu. Biblia má skutečně pravdu. Přečtěte si tam něco, ověřte to archeologií a máte to. Nápis ve Vádí Brisa srovnává v Babylon se stromem, který chrání národy světa. Bible je pravdivá. Prosím, čtěte ji častěji. Začněte po troškách a rozšiřte své poznání nejúžasnější knihy na celém světě. Moc rád navštěvuji libanonské cedry. Tady Khalil Gibran Napsal svou krásnou knihu Prorok, kde říká, ať je ve vaší jednotnosti prostor. Úžasný člověk. Bůh ve své velké lásce varoval arrogantního krále skrze symbol, který mu byl dobře známý. Strom. Stromy jsou zázrak. Tento sen potvrzuje boží obavy o každého ztraceného hříšníka. Chce, abychom činili pokání a byli zachráněni. Toto je Bůh nebe a země. Klepe na vaše srdce. Král vysvětluje. Ode mě tedy vyšlo nařízení přivést přede mě všechny babylonské mudrce. Aby mi sdělili výklad toho snu. Tehdy přišli kouzelníci, věžci, chaldejci a drobopravci. Ten sen jsem jim vyprávěl, ale jeho výklad mi sdělit nemohli. Už jsme tyto pány potkali? Ale ano. V kapitole druhé. Zde je máme znovu nedovedou vysvětlit to, co po nich král chce vysvětlit. Ještě jednou mělo v tomto modlářském národě vzejít poselství o faktu, že pouze ti, kdo milují a bojí se Boha, mohou porozumět tajemstvím nebeského království. Pochopili jste tu myšlenku? Pouze ti, kdo milují a bojí se Boha, mohou porozumět tajemstvím nebeského království. Král ve svém zmatení poslal pro svého služebníka Daniela muže váženého pro svou čest, věrnost a bezkonkurenční moudrost. Bůh potřebuje více Danielů. Vyzývám vás, abyste se stali Danielem. Odvažte se být jako Daniel. Jaká atmosféra Daniela obklopovala? Jaká atmosféra obklopuje vás a mě? Ten, který přijme Krista živou vírou, je v živém spojení s Bohem. A směřuje ke cti. Nese sebou nebeskou atmosféru, což je boží milost. Poklad, který si svět nemůže koupit. Toto je pravé bohatství. Ten, kdo žije ve spojení s Bohem, může být skromného postavení. Třeba se to i vy, nebo já. Jeho morální hodnota je ale tak cerná, jako ta u Josefa a Daniele, kteří byli pohanskými králi uznávání jako muži, se kterými je Boží duch. Potom to toužím, neustále tento druh ducha projevovat. Jak se mohu přiblížit Bohu? čtením jeho knihy, když budu rozjímat nad Kristovým životem. Co tedy má hlava viděla, když jsem byl na loži? Díval jsem se a hle, nějaký strom uprostřed země a tyčil se náramně. Ten strom vyrostl, zesílil a svou výškou dosahoval až k nebi, takže byl vidět na sám kraj světa. Celosvětově. Vidíte to tam? Kde se nacházel strom života? Uprostřed zahrady Eden. Listí měl krásné i ovoce hojné. A byla na něm potrava pro každého. Pod ním nalézala stín polní zvěř. V jeho větvích přebývalo nebeské ptactvo. A každý tvor se z něho živil. Má to souvislost s kapitolou druhou? Ano. Zde se v 38. verši píše, a všechno, kde přebývají ličtí synové, polní zvěř i nebeské ptactvo, dal tobě do ruky a učinil tě vládcem nad tím vším. Ta zlatá hlava si ty. Je zde použit stejný druh slov. Co vidíte na tomto obrázku? Je to jedno z nejkrásnějších podobenství v Bibli. Příběh marnotratného syna. Jak Ježíš učí lidi? Jaký byl jeho modus operandi? Učil skrze podobenství. Proč? Co představuje strom? Jaký osud stromu v jeho snu? Verš 13. Má hlava ve vidění na loži hleděla dále a hle, jakýsi strážný a svatý sestoupil z nebes. Jaká zajímavá vize. Každý národ, který vystoupil na scénu, měl dovoleno obsadit své místo na zemi aby se ukázalo, jestli naplní záměr strážného a svatého. Proroctví sleduje vzestup a pád velkých světových impérií. Babylona, Medoperzie, Řecka a Říma. U každého z nich, stejně jako u méně mocných národů, se historie opakovala. Každé si prošlo obdobím zkoušky, každé selhalo, jeho sláva pominula a ztratil svou moc a jeho místo bylo zabráno jiným. Jakou smutnou historii jako planeta máme? Národy odmítali boží principy a tímto odmítnutím si zajistili vlastní záhubu. Přičemž bylo zjevné, že božský převládající princip, platil při každém jejich kroku. Bůh to má pod kontrolou. Jaké je další dějství tohoto dramatu? Mocně volal a říkal toto. Podetněte ten strom a osekejte mu větve, připravte ho o listí a jeho ovoce, rozházejte, ať spod něho prchne zvěř i ptactvo z jeho větví. Co to znamená? Avšak, poslouchejte, jak je Bůh milosti. Avšak pařes mu z kořeny ponechte v zemi. A v poutech železných i bronzových, mezi polní trávou, ať se nebeskou rosou smáčí a se zvěří se dělí o porost zemský. Jeho srdce z lidského, ať se promění a srdce budíš mu dáno zvířecí, než by přes něho přešlo sedm časů. Najdeme zde tedy pravdu spolu s milostí. Víte, Bůh nás občas musí potrestat, aby nás mohl zachránit. Danieli, co tím myslíš, jíst trávu? Tento výklad králi je i výrok nejvyššího, který zasáhl na mého pána, krále. Vyženou tě totiž od lidí a tvůj příbytek bude mezi polní zvěří. Budou ti dávat spásat porost jako dobytku a nechají tě smáčet nebeskou rosou. Tak přes tebe přejde sedm časů, dokud. Toto se mi líbí. Dokud nepoznáš, že v lidském králování vládne nejvyšší a dává je komukoliv ráči. Kdo je tady nakonec šéf? Bůh. Daniel si s králem vyměnil pohled. Podíval se mu přímo do očí s láskou. Prosil jej. A že přikázali paře z tomu stromu z kořeny ponechat. Tvé království se ti dostane po té, co poznáš, že vládnou nebesa. Bůh nikdy ničím nehrozí, aniž by přišel se zaslíbením a prozbou o obrácení. Jak jednáte se svými dětmi? Jak jednáte s lidmi, kteří pro vás pracují? Buďte laskaví. Do svých pokárání přidávejte něco pozitivního. Jaký měl král problém? Myslel si o sobě až moc. Víte, čím více si o sobě myslíte, tím horším se stanete člověkem. Myslete na ostatní. Toto vedlo k jeho krutému a nehumánnímu chování k lidem, což je největší hřích. Nehumánní chování k jiným lidem je největší hřích. Pokud se k někomu chováte zle, požádejte Boha, aby vám dal nové srdce. Nejmocnějším argumentem ve prospěch křesťanství je milující křesťan hodný lásky. Raději králi, kež bys dal na mou radu, a své hříchy ve prospěch spravedlnosti odvrhl a své nepravosti ve prospěch dobročinnosti vůči chudým. Buďte laskaví k chudým. Třeba se tvá spokojenost prodlouží. Jak Bůh posuzuje naše kruté chování k lidem? Velice vážně. Je nemožné znovu zachytit bývalou slávu Babylona. Slovy se to nedá vyjádřit. 2000 let staré umění. Toto je z mé návštěvy muzea Pergamon v Merlíně. Co se stalo, když jeho ego dosáhlo jisté výše vlastní důležitosti? Zatímco se stále díval na své úspěchy a myslel si, jak je skvělý, přišel o rozum. Myslím, že se po ulicích prochází mnoho bláznivých lidí. Světová architektura. Jaký psychotický vstav vzejde z nezdravého pojetí vlastní důležitosti? Říká se tomu megalománie. Mega v řečtině znamená velká. Mánie? To vše krále Nebuka dnes zasáhlo. Když se totiž po uplynutí 12 měsíců procházel po babylonském královském paláci, prohlásil král, tak tedy, toto je ten velký Babylon, který jako sídlo královské jsem já vybudoval silou své moci a ke svého majestátu. Vidíte ho? Smutné. Ještě měl král to slovo v ústech. Slovo arogance. Egocentrismus. Když tu z nebe dolehl hlas. Tobě se praví, králi Nebůkat Nezare. Království od tebe odešlo. Od lidí tě vyženou a tvůj příbytek bude mezi polní zvěří. Budou ti dávat spásat porost jako dobytku. Tak přes tebe přejde sedm časů, dokud nepozná, že v lidském králování vládne nejvyšší, a dává je komukoliv rádší. Nebukadnezare, sedm let. A pokud bude činit pokání, tvé království bude obnoveno. V té chvíli se ono slovo od Nebukadnezarovi naplnilo. Od lidí byl vyhnán, porost jako dobytek spásal, a tělo se mu nebeskou rosou smáčelo, až mu vlasy vyrostly jako orlí peří a nechty měl jako ptačí drápy. Vidíte toho majestátního muže, jak se částečně mění na zvíře? Je to smutný příběh. Dovedete si představit náhlou změnu v jeho moudrých očích? Šokovaní úředníci sesadili šíleného monarchu z jeho trůnu. Co nám řekne hliněná deska? Starověký vládce se zbláznil a tráva se mu stala oblíbeným pokrmem. Je to na hliněných deskách zmiňujících se o Nebukadnezarovi? Hliněná leska s klínovým písmem publikovaná 1975 v britském muzeu. Toto se tam píše o Nebukadnezarovi. Jeho život neměl žádnou hodnotu. Vydával nesmyslné a rozporuplné rozkazy a nebyl schopen vyjádřit lásku ani svému synu, ani dcerám, rozpoznat svůj rod nebo se podílet na výstavbě Babylona a jeho chrámu. Jak smutné. Žádná láska. Lásku bychom měli projevovat. Zůstaňte v pokoře a mějte lásku. Bůh ji ale nezavrhl ani při jeho nemoci. Ne. Jeho otupělý mozek zasahovaly paprsky světla. Zareaguje na boží milostivou nabídku jej vyléčit? Zareaguje? Říkám si, jestli ho Daniel navštívil a modlil se za něj. Nebukadnezare, prosím, zhlédni, říká Bůh. Chci tě uzdravit a dát ti nebeský pokoj a vykoupení. A jednoho dne tento člověk psychicky i fyzicky v troskách s dlouhými vlasy a nechty Zlédl. Jakou změnu způsobil tento pohled vzhůru? Avšak po uplnutí té doby jsem já, nebůkat nezare, pozdvihl své oči k nebesům. A mé poznání se mi navrátilo. Jak tento pohled vzhůru ovlivnil jeho pozemské chování? Nejvyšší můj jsem dobrořečil a věčně živého chválil a oslavoval, neboť jeho vláda je vláda věčná. A jeho království trvá z pokolení na pokolení. Bůh jej uzdravil. Všichni obyvatelé země se počítají za nic, vždyť jak se mu zlíbí, nakládá s vojskem nebeským i s obyvateli země. Není, kdo by mu mohl dát přes ruku a říci mu, co jsi to provedl. Babylon jsem navštívil několikrát a mé myšlenky vždy zaměřily ke králi. Nikde tady tento šílený král pojídal trávu. Vidíte nejmocnějšího muže, jak se pase na kolena? Pase se spolní zvěří. Sledujte, jak pozvedne hlavu. Co vidí, když se podívá vzhůru? Vidí Ježíše, božskou skálu z kapitoly 2, jak sestupuje s nebeskými mraky ve vší slávě, aby ukončil životní útrapy. Má zážitek o příchodu. To změní jeho život. Požehnaná naděje způsobí u šíleného krále změnu. Způsobí vyléčení. Je uchvácen přemáhající krásou a čistotou Krista při druhém příchodu. Znovu uviděl krále králu v celém nádherném majestátu a moci. Druhý příchod, požehnaná naděje. Také vidí pokorného, vtěleného Krista, který podporuje jeho věrné následovníky v ohnivé peci. Vidí, jak se Kristus dotýká svých služebníků. Možná je objímá. Pohled vzhůru obněkčil jeho oči. Z pohledu na Ježíše, ta je jeho tvrdé srdce. Až se dostanu do nebe, toto DVD bych rád viděl. Po tváři mu stejkají slzy pokání. Pláče. Víte, když oceníte Boží dobrotu, občas vás to prostě rozpláče. Má tento pohled z hůru na hříšníky stále stejný vliv? Ano, má. Přišli jste o všechno jako nebůkadné záře? O rodinu, reputaci, čistotu, představu o sobě. Když litující hříšník zhlédne, začne se léčit a obdrží dokonalou pověst a spravedlnost Ježíše. Miluji dobrou zprávu Evangelia. Svatí se rodí z říšníků. Ne z vítězů, ale z těch, kdo prohrávali. Martin Luther vypráví velmi zajímavý příběh. Přes úzký most přecházeli dvě kozy. Nebylo možné se vrátit. Co by se mohlo stát, kdyby došlo k boji? Použijte svou představivost. Jaké je řešení? Jedna z kosti lehne, aby po ní mohla druhá přejít do bezpečí. Víte, my nemáme rádi, když po nás někdo chodí. Na tom příběhu něco je. Jak moc jste pišní? Ježíš se s námi setkal na Golgotě, na úzkém mostě, nad hlubokou propastí smrti. Já jsem byl příliš pišný si lehnout, aby po mně mohl přejít. On se poníženě sklonil, abych já mohl přejít po něm do bezpečí a věčného života. Jeho smrt způsobila tíha mých hříchů. On zemřel, abych já mohl žít. Ježíš hledá pokorné učedníky. Nebuďte příliš pišní se někomu omluvit. Ježíš hledá lidi, kteří jsou ochotni se sklonit, aby přes ně ostatní mohli přecházet do bezpečí Božího království. Dovolte své ženě, muži nebo komukoli, aby po vás chodili. Vy po lidech nechoďte. Pokořte se. Ježíš byl nejpokornější ze všech. Následujte jeho příklad. Dietrich Bonhoeffer píše, když vás Ježíš povolá, povolává vás k smrti. Přečtu vám něco ve svém materském jazyce. A možná někteří z vás, kdo rozumíte afrikánštině, budete vidět, co čtu. Matou 16, 25. Pokud si chcete zachránit život, Ztratíte ho. Ale pokud přijdete o život, kvůli mně získáte ho. Nebeský Otče, děkujeme ti za tvou trpělivost nebu Karnezarema. Děkuji ti za trpělivost se mnou a mými přáteli hříšníky. Pomoz nám vzhlédnout a žít v Ježíšově jménu. Amen. České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno Podpořte nás.